Vstupte směle do světa, kde se hudba stává dýcháním, tance jsou jazykem srdce, barvy vyprávějí příběhy a slova ožívají na jevišti. Kde najdete místo pro svou vášeň a talent, kde se rodí budoucí umělecké osobnosti. Začínáme s přípravnou hudební výchovou, kde se naši nejmenší nadšenci seznamují s magií zvuku a rytmu. Každá notička je prvním krokem k velkému snu. Je to jako zasazení semínka, které s láskou a péči roste možná v budoucího hudebního virtuóza. Ale hudba není jen zvuk. Je to i jazyk teorie, který otevírá dveře do nekonečného světa harmonie. S námi se naučíte každou notu číst a cítit. Hudební nauka není jen studiem not a teoretických pravidel, ale cestou k porozumění hudbě ve všech jejich podobách. Špinavou, ano, ano, naprosto ti rozumím. Takže bude jaká? Velká. Velká, super. Před U6, jo? Před U6, nevadí. Čím se to? Výborně. A jaké hudební nástroje naše škola nabízí? Vybrat si můžete z klávesových nástrojů, jako je solový klavír, jazzový populární klavír, hra na elektronické nástroje, hra na akordeon a hra na varhany. Škola nabízí také smyčcové nástroje. Housle. Violončelo, kontrabas a jiné. Pro nadějné zpěváky máme v nabídce klasický solový zpěv. Nebo populární muzikálový zpěv. Jste fanoušci drnkacích a strunných nástrojů? Zvolit si můžete hru na ukulele, kytaru nebo cymbál. Z žestových dechových nástrojů nabízíme hru na lesní roh, tenor, trubku pozoun ale také saxofon. Dřevěné hudební nástroje jako zobcová flétna, fagot, klarinet hoboj nebo příčná flétna v naší základní umělecké škole. Nedílnou součástí jsou také bicí nástroje. A co říct o našich souborech a sborech? Jsme bohatá rodina na talenty. V našem prostředí se rodí přátelství a vášeň pro umění. Setkat se můžete například se smyčcovými soubory, jako je notička nebo crescendo,
Hráči na příčnou flétnu navštěvují soubory baby flét, junior flét a čtyř flét. Kytaristé, kytarový soubor. Setkat se můžete také s žesťovým souborem s cymbálovou muzikou Civilíňa. Velmi oblíbený je také dětský pěvecký sbor Voices. Pro milovníky jazzu nabízíme soubor Jazz Plus. Nesmíme zapomenout na klarinetový soubor a v neposlední řadě na dechový orchestr mladých. Krok za krokem objevujete svůj pohybový potenciál a vyjadřujete se skrze tělo. Taneční obor je jako cesta k harmonii pohybu a výrazu. Zde se žáci učí nejen techniku různých tanečních stylů, ale také vyjadřovat emoce a příběhy pomocí těla. Literárně dramatický obor otevírá dveře do světa slov a herectví. Zde se žáci učí nejen psát, ale také představovat postavy a vyjadřovat emoce. Paleta plná barev a příběhů čeká na vaši tvůrčí ruku. Výtvarný obor je plátno plné barev a příběhů, kde každý tah štětce má svůj význam. Zde se vytváří umění, které oslovuje nejen oko, ale i duši. Od nového školního roku nabízíme atraktivní obor, tvůrčí fotografii a nová média. Talentové zkoušky jsou branou, která vás zve do našeho světa. 29. a 30. května 2024 jsou dny, které změní váš život. Nebojte se objevit svůj talent a přijďte k nám. Přihlášku najdete na našich webových stránkách www.zuzkrnov.cz. Talentové zkoušky se blíží a my se na vás už moc těšíme.